Řekněte mi, jako v první chvíli, co si myslíte, s jakou rolí, kterou jste hrála, si vás diváci v první řadě spojí? Jako, co tak, dost často si mě spojují s filmem Fotograf, kde se mě Karel Roden ptá, Alice, vy máte bobra? Tak s tím si mě spojují. Musím říct, že byla premiéra Fotografa, já už jsem to říkala. To je o Saudkovi, že jo? To je o panu Saudkovi, já jsem hrála jeho asistentku a teď jsem přišla na tu premiéru a byla jsem moc šťastná, že v tom filmu můžu hrát a byla jsem hezky oblečena, jako dneska. Ano. A šla jsem do té herecké řady si sednout a pozdravila jsem se s kolegy a teďka za první čtvrt hodina, tak jsem říkala, to je krásný film. No a došlo to na místo Alice, vy máte bobra a celá ta řada se na mě vyklonila a řekla, máš? No a já jsem už věděla, že po premiéře budeme oslavovat úspěch, úspěšnou premiéru. Ano. Já jsem říkala, já musím do půlnoci vypadnout, protože oni to budou chtít vidět. To je úplně jasný. Já jsem říkala, to je moje poslední životní role. Já už si můžu jezdit, vystupovat. A já nevím, co se s tím dá dělat, takže jestli to nějak univerzálně zlikvidovat tu otázku. Dá se s tím dělat jedině oholit.